partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Igor Lukáš je profesorem historie na Bostonské univerzitě. Specializuje se na dějiny Ruska a východní Evropy. No a ze Spojených států se nabízí dost jiný pohled na Evropu, než jak se to jeví u nás doma. V tomto rozhovoru mi šlo o to, pobavit se o srpnové invazi roku 68 z perspektivy západních mocností. Jak to vnímali? Chtěli nás nějak chránit? Nebo tlačili na Rusko? A nebo to naopak bylo úplně jinak? Od tohoto tématu jsme se pak dostali k listopadu 89 a nakonec i k tomu, nakolik lze souhlasit s putinovými tvrzeními, že Západ usiluje o zničení Ruska, anebo že celý svět se vyvíjí podle toho, jak rozhodují velké mocnosti. Dva zlomové momenty z dějin na naší země velmi zajímavě prozrazují některé klíčové mechanizmy světové politiky i světových dějin. Řekl bych, že tvrdit, že Rusko je permanentně ohrožené Západem, je stejná blbina, jako tvrdit, že Západ se nějak speciálně stará o to, co se děje v České republice. Tím rozhodujícím prvkem jsme totiž jenom my sami. Nebojte, žádný spoiler jsem teď neprozradil, ta pravá zápletka teprve přijde. Ale ať nepředbíhám, rozhovor právě teď začíná. Celé znění bez reklam i s bonusem najdete na herohero.co Horký. Každý like a odběr nám pomůže, díky předem za podporu. A teď už nádech, Vyrážíme na cestu časem 55 let tam a zase zpátky. Pane Lukeši, já vás zdravím, děkuji, že jste si udělal čas. Přeji vám hezké popolední u vás, jestli se nepletu. Děkuji vám taky. Jsem rád, že se můžeme spolu jakoby trošku vrátit o pár dnů o, o den zpátky k výročí, smutnému výročí okupace Československa a vojsky Varšavské smlouvy. On to je relativně starý příběh, u nás neustále citlivé téma, já bych využil toho, že vy jste v Bostonu. Všiml si tam vůbec někdo, že je nějaké výročí okupace nějakého dnes už vlastně neexistujícího státu v Evropě? Ne. <laughs> Prima. To je takový docela dobrý vědět si myslím do začátku. A ve vašem okolí jste historik na University of Boston. Věnujete se historii střední a východní Evropy, historii Ruska. Tak tam někdo z vašich kolegů určitě ano. Já bych ale řekl na jejich obhajobu, že jsou prázdniny a v téhle celé budově je o dvě patra nade mnou jenom jeden člověk a to je bývalý generál letectva, kterého mnohem víc zajímají rakety a technologie než historie. Takže to, takže to že o té události z roku 68, a tady nikdo nemluví, neznamená, že by o tom nevěděl. Samozřejmě, že o tom vědí, ale není to vůbec centrální otázka. Mně to přijde, že to je legitimní. Je to v pořádku, kde se Čechů ptal, kdy vynikla ruská armáda do Maďarska a způsobila tam strašlivé krvavé potlačení toho povstání. Kdybych se ptal na nějaké konkrétní příběhy bitvu u Potomaku ve Spojených státech, asi si myslím také drtivá většina všechů nevěděla, takže nijak mě to neuráží. Ale chtěl jsem to tím otevřít, abychom i jako si dali do toho mezinárodního kontextu to naše pebí národní, nebo jedno z našich národních bolestí a témat, ke kterému se často vracíme a kde si myslím, že je důvod se k němu vracet. Vy jste zažil okupaci v 68. 60. Takže jak jste vzpomínal vy sám? Nebo jak, jak, když vás poprosím, abyste zavzpomínal, co se vám vybaví? No víte, vy jste, vy jste řekl na začátku, ve vašem v úvodu, jste řekl, že se, že máte radost z toho, že se o tom můžeme bavit. Já vám řeknu upřímně, že jsem strávil desítky let útěkem před vzpomínkami na ty události, protože jsem z toho nikdy neměl dobrý pocit. Já jsem se vždycky styděl. Myslím, že ta, ta, ta hlavní vzpomínka, kterou si nesu sebou a myslím, ponesu až do konce života, je pocit studu. Studu že za to, že chodím ulicemi plných cizích tanků a vidím nic jiného než vtipné plagáty, které chytří lidé namalovali a vyvěsili ale to mě nepřipadalo jako adekvátní reakce na, na, přítomnost cizích tanků. Takže jsem dlouhá léta od té události utíkal, nikdy jsem o tom nepsal. Mnohem raději bych, nebo jsem psal o věcech z 20. 30. let 20. století nebo o jiných událostech v dějinách Ruska nebo východní Evropy ale tuhle okupaci jsem nikdy nepovažoval za zajímavé téma. A musím říct, že mě trvalo relativně dlouho, než jsem, než jsem pochopil, že to byla nesmírně významná událost, která změnila chod děje. Myslíte, že jsme se tedy tehdy měli bránit, že nebo naši otcové a dědové se měli bránit a postavit se té přesile, nebo aspoň jedna bitva, že měla proběhnout jak se teď hovoří v souvislosti s Ukrajinou, že v prolité krvi vzniká identita národa. No to není jenom v souvislosti s Ukrajinou, to je samozřejmě v, v pátém století před Kristem v řeckých dějinách je mnoho, mnoho případů, kdy se různé menší řecké státy rozhodovaly mezi kapitulací, před mnohem silnějším nepřítelem a představou, že budou naprosto a velice správnou a realistickou představou, že budou naprosto vyhlazeni. Ale odpověď na vaši otázku není jednoduchá, protože, protože ta situace v roce 1968 byla naprosto jiná, než byla ta předchozí situace v roce 1938, kdy tu existoval legitimní a suverénní stát, který měl skutečnou, vycvičenou armádu, která alespoň částečně, a to je důležité potrhnout, částečně byla schopná prolévat krev. Zatímco v roce 68 tu nebyl suverénní stát, nebyla to suverénní vláda a nebyla to rozhodně armáda, která by byla bojeschopná sama o sobě, možná a pár nějakých čet nebo rod, možná pár nějakých tankistů by třeba někam vyjelo. Ale to je prostě úplně jiná situace, o tom není třeba diskutovat. Takže v roce 68 bych si představoval, že by to, že měla být mnohem větší rezistence a mnohem násilnější, ale určitě by to byla rezistence soukromníků. Spíš než nějakých organizovaných lidí. Já jsem před pár dny hovořil s ruským historikem panem Zubovem a bavili jsme se i o 68. A on řekl takovou docela, pro mě přijde, že důležitou věc. On říkal: Tehdy to vypadalo, jakože se reformuje socialismus nebo komunismus, ale důležité je uvědomit si, že tehdy nikdo socialismus ani komunismus nebudoval parafrázuji opravdu ruského historika, to opakuju, že to jako není žádná protiruská řeč z úst z České republiky z mých. A pan Zubov ještě dodával, on říkal, protože tehdy v Rusku nikdo neusiloval o to, aby vznikl socialistický nebo komunistický stát, ale budovalo se jednoduše impérium, které řídil sovětský svaz. Jak se díváte na to stanovisko? O tom myslím, že je určitě pravda. Je to, je to samozřejmě přitakání představě, že, že touha po imperiu se táhne jako červená nit nejenom sovětskými dějinami, ale ruskými dějinami a že vlastně od nějakého 15. a 16. století nejde vlastně o nic jiného, než o to získat území, které víceméně je třeba ukradnout všem, všem možným sousedům. To je samozřejmě pravda, ale je to pravda naprosto tragická, protože Západ dlouhou dobu a vlastně dodnes věří, že Rusové mají právo na jakousi nejistotu. Sovětští vyjednavači a po nich vyjednavači mluvící jménem Ruské federace, včetně samozřejmě Putina, Lavrova, a těch dalších současných ruských představitelů vždycky říkají: My potřebujeme vtrhnout do další země, ať je to Gruzie, nebo ať je to Krym, nebo ať je to Donbass. Ne proto, že jsme imperialisté, ne proto, že, jsme, že potřebujeme ukrást cizí suverénní území, ale protože historická zkušenost nás učí že když se nebudeme aktivně bránit, tak dříve nebo později sem vtrhnou vikingové, pak sem vtrhnou mongolové, pak sem vtrhnou Poláci a Litevci, pak sem vtrhnou Švédové, pak sem vtrhnou Francouzi, pak sem vtrhnou nacisté, Němci a tak dále a tak dále. A to samozřejmě je, je představa, kterou Rusové Sověti a teď znovu Rusové velmi úspěšně prodali vnějšímu světu, který víceméně na západě věří, že to, co dělal Stalin, to, co dělal Brežněv a to, co dneska dělá a Putin, je víceméně formou obrany. A ostatně vlastně i v České republice najdete mnoho lidí, kteří věří tomu, že Putin vlastně se jenom víceméně aktivně brání tomu, co by bez pochyby následovalo, kdyby tyhle kroky, agresivní kroky, neudělal. Oni uznají, že v únoru vtrhnul na Ukrajinu, ale budou tvrdit, že to byl obraný krok k němuž. Víceméně byl vyprovokován západem Klaus a všichni tyhle lidé to budou do nekonečna opakovat. Schneider a všichni tyhle lháři a podvodníci, kteří jsou hlásnými troubami Kremlu, to budou opakovat, ale to je bezvýznamná věc. Co je důležitější je, že tomu věří i hodně lidí na západě a přitom je to lež a proto jsem rád, že pan Zubov tuhle lež správně odmítá. Mně se líbí jeden aspekt toho, co jste teď říkal, a to je ten pohled západu. Uh... Jak se Západ díval tehdy na tu okupaci Československa v 68. Byla tam retorika, protože samozřejmě železná opona, vratký svět a byla tam retorika typu ty, ty, ty sovětský svaze, vypadnicté z té svobodné země Československé a nech je krásně být, žít a růst? Ne, bylo to přesně no, pak Západ víceméně sovětům zívnul do tváře. Protože protože to zývnutí byl, byl výraz toho, že, že přirozeně Západ nebude nějak reagovat, protože to, co se odehrálo, byť to znamenalo pohyb téměř půl milionu vojáků na samé hraně mezi Varšavskou smlouvou a státy NATO, byla, byla vlastně bezvýznamná domácí událost v rámci sovětského bloku. A Gromyko, naprosto správně v září roku 68 tohle situace schrnul, když řekl, že reakce Západu jenom potvrdila, že se Západ za žádných okolností nebude vojensky angažovat v zemích Varšavské smlouvy, protože víceméně uznal, byť neformálně, že to je teritorium, které patří sovětskému svazu. Myslíte, že v tom mohla sehrát taková ta, ten nešťastný pohled na to, když Ludvík Svoboda tehdy přiletěl do Moskvy a teď to bylo vlastně setkání tedy dvou státníků Brežněv, ten, který zahájil invazi Ludvík Svoboda, ten, který je napadený a teď se objali a vlepili si tu východoevropskou státnickou pusu. Je, on občas se to demonizuje a říká se, a v tu chvíli si Západ oddechl a řekl si, tak oni to tak chtějí. Myslíte, že to je přehnané? Mm. <laughs> Víte, tohle, tohle, je přesně, proč jsem ty dlouhý, dlouhá, dlouhé desítky let utíkal od tady toho tématu, protože to považuji za tak příšerně bolestné, že já sdílím. To že, že ani v roce 2023 nejsem schopen bez emocí reagovat na tu představu, že prezident údajně suverénního státu, navíc čtyřhvězdičkový generál, tedy armádní generál, nejvyšší dosažitelná hodnost, člověk, který má na sobě nejenom ten klobouk prezidenta, ale který má na sobě pomyslně řečeno i uniformu se jde líbat eh, s tím novodobým Hitlerem. To mě, to mě připadá tak příšerné, že si neumím představit, že by Čaušesku něco takového udělal, nebo že by Gomulka něco takového udělal, nebo že by Kadár něco takového udělal. Tím nechci říct, že oni nebyli eh, loutkami eh, v nějaké sovětské hře. Byli, samozřejmě, že byli. Ale byli to lidé určité důstojnosti, který, kterou jim ani ten komunismus nevzal. Zatímco ta Česká komunistická parta se vzdala nejenom z odpovědnosti za to, na co oni vlastně formálně přísáhali, když se stali prezidenty, když se stali ministerskými předsedy. Když se stali generály a ministry obrany a ministry a dalších různých rezortů, oni se vzdali nejenom té přísahy, oni se vzdali i lidské důstojnosti. A proto jsem vždycky na tyhle události vzpomínal s velkou nechutí. Dobrá, ne, nebudu jicit bohavé rány, ale sdílím tuto hořkost. Mně to fakt připadalo jako rituální znásilnění, jako chlap, chlapa a tak dále. Nechme to plava. E, tam je zajímavá jedna věc, že ta loutková vláda a vůbec ten systém řízení našeho státu po roce 68 e, vykazoval dlouhodobě takovou neschopnost jakékoliv autonomie a jakékoliv ochoty nést zodpovědnost, že když pak skočím o 20 let dopředu e, do listopadu 89, tak vlastně u nás e, ti komunisti čekali na pokyn nebo jsou, je o tom i záznamů a, a, psali prostě do Kremlu, co bude, Gorbačové úkol a on řekl, já se o to starat nebudu, to je vaše věc. A, a teď to zcela paralizované byro prostě nebylo schopné žádné akce a žádného činu. Um, teď vidím, že se usmíváte, tak to je si myslím aspoň jako malé zarosti učinění, že, že v tom 89. to skončilo. No tak samozřejmě to byl, to byl zázračný rok a, a... Ale jako všechny zázraky, tak byl nezasloužený. Češi si ho nevybojovali. Poláci ho vybojovali. Poláci ho vybojovali těm ostatním. Maďaři se te, si ten svůj rok 1989 zařídili už pár let dopředu, ale udělali to tak potichu a tajně, že tím sovětčíky ani nějak neznervoznili, protože navíc Gorbačov se vlastně sám chtěl vydat podobným směrem, kdyby nějakým způsobem udělal fúzi západní ekonomiky a určité, určité, míry svobodného podnikání a socialismu, což on si představoval víceméně se odehrávalo v těch posledních letech už v Maďarsku, zatímco v Polsku to bylo mnohem, mnohem veřejnější u těch diskuzí o kulatého stolu, kde najednou ten, ten Valenza, o kterém ještě nedávno e, různí propagandisté tvrdili, že je bezvýznamnou osůbkou, tak najednou se ukázalo, že je partnerem, který rozhoduje o tom, kdo se stane prezidentem, kdo se stane ministerským předsedou a jak budou vypadat volby. Zatímco v Čechách to ten rok 1989, kromě toho zvonění Klíčů a kromě těch, těch statečných lidí okolo charty byl nezasloužený. A proto samozřejmě ty následující události se odehrály tak, jak se odehrály. Já bych tady zase vás poprosil o ten pohled toho západu. Když začala se bordit železná opona, Jaký na to byl pohled toho západu? Říkal si západ tak a teď těm rušil s datanem ti Teďka je zničíme, ten sovětský svaz. <svědí> Víte, to je, to je přesně to, to, tohle, co jste teď říkal. Vím, že to není váš názor, ale to, co jste teď říkal, je přesně to, co dodnes říkají lidé, jako například Putin, který neustále představuje Rusko, stejně jako sovětský svaz předtím, jako, tak, jako jakýsi ostrůvek určité ruské kultury, okolo kterého e, cirkulují západní žraloci, kteří se e, už těší předem na to, jak, e, jak to e, stále se e, zmenšující ruské území zničí úplně nějakou, nějakou, e, nějakou formou invaze. Ve skutečnosti. Západ se v roce 1989 choval stejně tak kapitulansky, jako se choval v roce 1968 vůči Československu. To znamená, že Západ vyhledával nebo snažil se bránit status quo a dokonce v roce 1989 to dělal tak agresivně, že tam došlo k naprostému paradoxu, abych ho vysvětlil, tak bychom museli mluvit dlouhé hodiny. Ale v podstatě v roce 1989 máme situaci, kdy Sovětský svaz tlačí, aby ve východní Evropě nastaly anebo zrychlily a pokračovaly reformy socialistických, respektive komunistických vlád zatímco Západ těm reformám se snaží bránit, protože se domnívá, že ty reformy dříve nebo později se vrátí jako bumerang proti Gorbačovovi. A hlavním cílem Západu v roce 1989, a to neříkám z vlastní hlavy, to cituji z archivních dokumentů Spojených států, hlavním cílem americké zahraniční politiky nebylo svržení komunismu, nebyla podpora solidarity v Polsku, nebyla podpora maďarských reformátorů a už určitě to nebyla podpora Václava Havla v Praze. Hlavním cílem západní a americké politiky explicitně bylo udržet u moci Gorbačova. Protože kdyby Gorbačov měl ztratit moc, tak po něm by mohl přijít někdo nepředvídatelný, někdo, na něhož Amerika neměla připravenou, připravený nějaký, česky se možná říká, pořadač. Prostě americká zahraniční politika chce si předem na, každou, na každý možný scénář, Připravit určité pořadače. Jo? Prostě, když se stane situace A, tak my jdeme do pořadače číslo jedna. Když nastane scénář B, tak na to máme pořadač číslo dvě. A Gorbačov byl jejich člověk. Gorbačov byl člověk, kterého oni proto chtěli za každou cenu udržet u moci, jak to jen bude možné. A pokud to znamenalo, že. Že další reformy ve východní Evropě bude potřeba zpomalit, tak prosím, tak je zpomalíme. Protože naší hlavní, naši, naší hlavní obavou je, že Sovětský svaz má 20 nebo 30 tisíc mezikontinentálních raket, z nichž každá může mít 10 nebo i 15 různých hlavic. A takový scénář. Na to se neumí nikdo připravit, protože to by znamenalo konec planety. A proto každý rozumný člověk se bude snažit udržet u situaci, které budeme v roce 1989 říkat status quo. A skutečně prezident Bush, Bush starší samozřejmě, tehdy mladý nový prezident, přijel do Varšavy a tam říkal: Podívejte, to, co tady děláte, do toho já nechci mluvit. Ale prosil bych vás, abyste znovu zvolili za prezidenta pana Jaruzelského. Protože, když byste měli zvolit kohokoliv jiného, tak tím oslabíte Gorbačova. A to my nechceme. Z, z Varšavy odletěl Ormonů do Budapešti a zase za zavřenými dveřmi řekl: Podívejte, my nebudeme mluvit do vašich reform, to je vaše věc. Ale říkáme explicitně, že naším cílem nejsou reformy, naším cílem je, abychom měli v Kremlu pana Gorbačova, protože s tím můžeme dělat biznis, s tím můžeme kooperovat. Na toho jsme zvyklí. S tím můžeme jít do budoucna, bez strachu nejenom my, ale celá planeta. A čili tohle, tohle, byla, tohle, byla, tohle byla, situace z pohledu americké zahraniční politiky. A řeknu vám, že kancléř Kohl už v roce 1988 přijmul řadu neformálních delegací z Polska nebo z Maďarska, kteří mu naznačovali, že buď Polsko nebo Maďarsko možná vystoupí z Varšavské smlouvy. A on právě s tím zdviženým prstem říkal, pozor, pozor, vzpomeňte si na Budapešť, náč 1956. Vystoupení z Varšavské smlouvy rovná se invaze. Totež dělal kancelář Rakouska a eh, francouzi eh, a pro... ty absolutně nezajímalo, co je ve východní Evropě, protože strategickým cílem Francie bylo, aby Francie se stala velmocí v rámci evropské komunity, jak se Evropské unii tehdy ještě říkalo. A jeho hlavním strachem, jak zase řekl explicitně, můžu vám na to najít odkazy, jeho hlavním nepřítelem nebyla Rudá armáda v Československu. Jeho hlavním nepřítelem byla, jak řekl, Americký kulturní imperialismus na křídlech japonské technologie. To je hrozně cený vhled, nebo pohledu. A ještě ještě zajímavější pohled na věc, nebo ještě explicitnější, a z, z, z našeho pohledu překvapující pohled na rok 1989 mohu nabídnout z pohledu Londýna, kde paní thatcher. Když padla berlínská zeď, zdvihla telefon a volala Gorbačovovi, horkou linkou a říkala mu, vy musíte tu berlínskou zeď znovu postavit. Vy musíte zastavit tenhle, ten, ten, tuhletu řeku lidí, která tekla z východu na západ. A oni řekli, jak to máme udělat. A ona mu řekla, no přece máte rudou armádu, ne? To takhle. Pani to řekla paní Thatcher? Paní Thatcher to řekla, protože se bála sjednoceného Německa. Ona v Blitzkrieg za války, možná jí bylo 14, 15, 16 let, to si teď neumím rychle spočítat, ale eh, ona řekla, že už západní Německo eh, bylo příliš arrogantní ze jeho pohledu. A představa, že tohle západní Německo teď bude mít 80 milionů. Uhum. Je pro ně naprosto nepředstavitelná. Paní Tečerová měla jako velmi ostrou takovou tu veřejnou rétoriku proti uh, Sovětskému svazu. Proti tomu, co se tam děje. Vy se tak usmíváte, to jsou opravdu jako doložená data. Tohle jsou Já to to, že... Gorbačov, Gorbačov, o tom mluví z BBC, v BBC archivu to najdete, kde Gorbačov vzpomíná na ten telefonní rozhovor s paní Tečrovou, která mu dává víceméně arrogantní příkaz, aby použil rodou armádu k tomu, aby znovu, zastal, aby znovu jakoby vybudoval berlínskou zeď. Protože, ale pozor, Spojené státy se bály svržení Gorbačova. Paní Thatcherová se bála sjednoceného z jednocen, z Německa. Mm -hmm. Tyhle události posunovaly dopředu lidé, z nich někteří v životě nepřečetli jedinou knihu. Buďte realisty, žádajte nemožné. <laughs> Takže to je ten problém. Komu ta suverenita nakonec bude patřit? Je jedna hodnota, kterou si nelze koupit. Když byste z toho systému výmul tenhle ten represivní aparát, tak ten systém by se začal okamžitě hroutit. Celé znění, včetně bonusu a bez reklam, najdete na www.herohero.co lomeno Petr Horký. Věřím, že vás dnešní host a jeho pohled zaujal tak jako mě a těším se na setkání příště. Ahoj, váš Petr. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.